Čau, Peťo. Čau. Hele, mám tady novinky od Sportexu v kaprovém provedení a to je celá řada nových prutů Competition Carb CS5. Myslím si, že minulý týden ti dorazili na prodejnu. Něco už tam je. Mám tam stálklý, breakouty, distanční pruty, spoďáky a všechny libráže ve 12-13 fitech. To jsou nádherné, se podobně moc. Jako ta cenovka je tam 3 až 4,5 tisíce, perfektní, krásný, ideální prut. Pak tady mám nachystaný Invictusy. Nová řada prutů Invictus CS2 ve verzi Boat, 12 feetů carb, spodák a distanční prut. Když si ten nějaký kratší mi dej do ruky, hele, když si ten Invictus vezmu do ruky, tak vidím nový duplonový rukojeť, sedlo navijáku Fujina. Nová barva. Jo, nový logo, nový design, nový Fuji Minima očka nejvyšší kvality. O tě očká mě řekni, protože někteří lidi ze starých časů měli z toho baví, ale je to lehčí, krásnější a vydrží všechny jako pletenky, vydrží Fuji Minima mají 8 stupňů kvality, Němec vyrábí pouze pruty, nevyrábí navijáky, vidličky, jenom pruty, ví, co dělá, ví, proč to tam dál, nemusíš mít vůbec žádnou obavu. Všechny ty Fuji Minima jsou po celé délce až na konzovém očku, které je nejvíc namáhavé. A nejvíc namáhavé, nejvíc se může prořezat. U ostatních oček nemám vůbec žádný problém. Super. Jakože fakt moc pěkný prut, oproti design se povedl, blank se povedl, všechno, moc pěkný. A mám tady ještě jednu novinku a to ti chci ukázat, dívej tady. Tady je nová řada, celá nová řada Fidr Exclusive RS2. Nový fidrový prut, medium light, medium heavy distanční prut. Nově i ve verzi XS krátké pruty, 2,7 a 3 metr. Jo, dívej. Korková rukojeť už ne rovná, ale tvarovaná. Sedlo navijáku. Inovativní, nový, opět Fuji sedlo navijáku, nový blank, nový design. A očka taky. V takovém stylu, nový očka. Seaguideový očka. Sezóna na krku. Jo, v pohodě. To je dobrý. Tady máme nový Absoluty. Nový přivlačový prémiový prut Absolut. Šáhni na tu váhu. Bytecast pěkný. Ano, Bytecast. Jsou tam různé verze těch prutů. Klasický spin, pelagic, sharp shot, na přesné chytání. A Black Pearly budou taky nové vlastně. Black Pearly, když o nich mluvíš, taky jsou tady vedle tebe na tom vedlejším stojanu. Jestli se posuneme. A dívej, ty jsou tady. Tady je nový Black Pearl. Cenovka 3 až 4,5 tisíce korun pro koncového zákazníka. 2 desítky, 2 patnáctky, 2,35, 2,65. Opět nový TVS sedlo navijáku, aerodynamická dělená rukojeť. Lehký nádher. Jako lehkej, fakt perfektní. Za mě se povedl. Já vím, že spousta lidí Black Pearl, černá, žlutá, ale tohle to je moc pěkný blank, hele. To je krásný. Moc pěkný blank. Ten design toho prutu je fakt pěkný. Jako dobrý. Jo, od každého něco, je na co se těšit. Je. Šňůry od Climaxu znáš, máš na obchodě, že jo? 8 vláknový v zelené barvě, žluté, červené. 12 vláknový v bílé barvě, ve žluté barvě. To jsou 12 vlákna. Od průměru 0,6 až po 20 to tady máme. 8 jsou od 0,04 po 20 v těch 3 barvách. Zelená, žlutá, červená. Kompletní fidrový program. Odhozový silon bez průtažnosti anebo silon na metod fidr chytání. Ujímaný silon. 5x 15 metrů. Netrhá se ani při použití 160 gramového olova. Je to dobrý. 3 a 29. Mhm.
taková křivka. 12 feetů 3,25, ohýbá se pomaličku od rukojeti. Ty očka pěkně pracují.